já se jenom musím jako odhodlat. Tak počkej, kde mám začít teda? Brzdičky, destičky, kdo pak langal os? Já závodník maličký. Nebo děda mra. Lambo, jsi to posral. Brzdičky. Hadičky. Ty vole, to nějaký pomalý, ne? Co je tady to? Ty to poznáš? A teď mi a mávni mi. Destičky, kdo... Jo, já mám problém. Já si to pamatoval, ten začátek. Prdeli, počkej. Myslíš, že budeš mi dobrý ten zvuk takhle? No to nemůže být dobrý, počkej, to musím znova. Brzdičky, destičky, kdo pak vám dal hlas? Já, sportáček maličký, nebo děda mráz. Ej, brzdičky, hadičky. I co to voní z nich? Ubroušený destičky, benzínek a líh. Sakra, už jest. Máme potratí. Já to nepřečtu. Tak slíkám kombus mých, lítej překrásných. Nadná blondýna uši napíná. Něco slyší off the street a hned na mě vzpomíná. Brzdičky, destičky, kdo pak vám dal hlas? To je všechno, přátelé. Čau, for street. Nějaký mě to přijde pomalý, prosím. Brzdičky, destičky, kdo pak vám dal hlas? Já strýťáček maličký, nebo děda mráz.